Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na ty nejzajímavější MagSafe doplňky k iPhoneu. Mimochodem, tohle video je sponzorováno společností NordVPN. Díky za podporu. Tohle video má za cíl jednak vám popsat, jak MagSafe ekosystém teďka vypadá, co je tam jako nejzajímavější. Druhá věc vlastně může fungovat i takový jako tipy na dárky, pokud někdo ve vašem okolí má svátek, narozeniny, chcete mu koupit něco k iPhoneu a hledáte trošku jako něco nestandardního. Tak pro mě MagSafe, podobně třeba jako AirPods nebo Apple Pencil, je takový ten doplněk, který máte k iPhoneu, který už máte jako vyřešený, jednou za čas si koupíte nový. Ale vlastně jako občas jako hledáte nějaký jako chytrý vylepšení. A za mě MagSafe nabízí několik možností. Já jsem tady měl jedno video, který byl jenom o peak design řešení, který trošičku zmíním, a když tak mám ještě tam odkaz na to video. A popíšu vám ty nejzajímavější doplňky, které dneska používám a kterým jako dávají smysl. Spíš to musím projet rychle, no, abyste měli jako představu, co podle mě funguje, nefunguje. Jo. Nezačnu Apple produktama, k těm se dostanu, ale začnu možná firmu, která se jmenuje Moment, která dělá primárně doplňky zaměřené na filmaře nebo na tvůrce, jo. Pokud fotíte nebo natáčíte videa, tak víte, že předtím, když jste měli iPhone, tak jste potřebovali nějaký stativ, teď jste potřebovali ten držáček, který jste ten iPhone dali, pak jste nějak otáčeli a bylo to vlastně jako takový jako oldschoolový. Dneska, když máte ten MagSafe, tak to fakt jenom jako připnete, tady zašroubujete na stativ, dáte to na stativ a můžete natáčet, můžete fotit, jo. Takže mi se strašně líbí tady ta náhrada nebo tady ta funkce, která je spíš míří na lidi, kteří používají stativy. Jede to jenom přes MagSafe, tady máte závit navíc, takže tady máte takový to hot shoe, kam můžete dát třeba externí mikrofon nebo nějaké jako světlo navíc, můžete i tu scénu nasvítit. Mají mimochodem jeden ještě doplněk, který já používám, který má v sobě víc těch závitů, takže pokud máte různé doplňky a ty šrouby mají různý rozměry a v podstatě se schopný si kolem toho iPhoneu udělat jakýkoliv setup, který potřebujete. Já to třeba používám ve vedlejším studiu, kdy mám jako rameno, tam to našroubuju a když chci fotit záběry ze stolu, tak to jenom tahle na ten iPhone přidělám a tahle mi to tam jako drží a visí, je to vlastně velmi jako triviální, protože jenom přes ten magnet odeberete a přiberete. Takže jako to je Moment. Velmi chytrý, mám jeden Moment i v autě, tím, že úplně jako minimalistické, je to fakt jenom ten obvod nacvaklej na větráčky. Slabina jakoby Momentu, když to jako dám do nějakého kontextu, je, že to je fakt jenom ten kroužek. Ono to jako stačí, on je silnej, ale pokud jste sledovali minulé to video, tak v podstatě Apple dělá to, že tam dává ještě tady tu vodící čárku, tady ten vodící magnet, který umožňuje to, že když to připnete na to tělo iPhoneu, takže to vždycky sedí, že to není jako natočený. Jo. U toho stativu občas chcete speciální záběr, tak to nevadí, že je to o 5 stupňů nebo 40 stupňů posunutý, ale pokud třeba použijete tady ten battery pack o teplu, tak chcete, aby vždycky seděl. Proto tam má tu vodící linku, která je magnetická. Jo. Tady to je battery pack, ten produkt je na trhu pár měsíců, myslím, že možná skoro rok. Byl trošku kontroverzní, protože je relativně velký. Ten iPhone nabije z nějakých 70 až 40% pro to, jak velký iPhone máte, takže to vlastně není zas tak velký terno na to, jak velký to je. A ani není úplně levnej. Přesto pro mě je to vlastně takový ten nejjednodušší způsob, když někam jdu a vím, že prostě budu jako třeba hodně fotit, hodně natáčet a nechci se mi tahat battery pack s kabelem, tak prostě nabiju tohleto, přicvaknu to na ty záda, když třeba někde jste v kavárně, nebo tak vlastně nenosím to na tom připnutý, ale jenom to prostě jako rychle dobiju a pak zase pracuju s tím iPhonem. Ale je tam spousta těch jako specifikací, které se s tím produktem nesou. Dělá to spousta konkurenčních firm, dost možná jako výkonnější baterky, nebo menší baterky, ale pro mě jako tím, že už jsem to jednou koupil, tak je to vlastně jako velmi, velmi uživatelsky příjemný. Plus je to samozřejmě bezdrátová nabíječka, že na to můžete nabíjet cokoliv jiného, nemusíte být jenom iPhone, můžete na to dát klidně třeba AirPody. Jo, Apple pak má nabíjet ještě tady ten stojánek, který za mě je super cestovní, protože ho dáte do takového pědistavu, kdy můžete sem dát Lightning, že není to USB-C, je to Lightning, sem nahoru nabíjete iPhone a když přijdete na hotel a přes noc potřebujete nabít iPhone a Apple Watch, tak prostě používáte tu kombinaci. Fakt to mám jenom na cesty, na doma to nepoužívám, na doma jsem třeba osvědčil něco takovýhle, jako já Satechi, kdy máte magnet na iPhone, tady máte na Apple Watch, tady máte ještě jednu plošku, kam můžete dát AirPody, že jako taky jako trojkombo, nabíjete to přes USB-Cčko. A co je super, že to je jako chytrý i v tom smyslu, že vy tady tu nabíječku na ty Apple Watch můžete vyndat a ona má normální USB-C, takže to z boku napojíte na MacBooka, pokud potřebujete nabíjet, někde zapomenete, někde na cestách, tak to v podstatě jenom přes to USB-C nabíjete u MacBooku na pár 10-20 minut, připnete Apple Watch a pokračujete dál. Takže to je jako chytrý způsob, jak to kombinovat. Ještě než budeme pokračovat, chci poděkovat našemu dnešnímu sponzorovi, což je společnost NordVPN, která mě sponzoruje
v podstatě několik let, takže díky za to. Je to jeden z nejlepších dodavatelů řešení VPN pro váš iPhone, Android, Mac, PC, cokoliv, můžete mít najednou až 6 zařízení. Řada lidí se mě ptá, co to jako vlastně VPNka je, co to umí. Je to zabezpečení šifrování, tak aby když jste na internetu, tak lidi kolem vás nebo lidi, kteří jsou na stejné síti, nevěděli, co vy děláte. Kdybych to měl k něčemu přirovnat, když půjdete po ulici a budou všude kamery, tak všichni vidí, že jdete po té ulici. Když zapnete VPNku, jak se nasadíte kapucu a ty kamery vypnete a v podstatě nikdo neví, že po té ulici jdete. Něco podobného. Za mě je to jedna z věcí, která si myslím, že by na internetu měla fungovat. Myslím si, že by si lidi měli vážit svého soukromí a že nemusí jako zrovna jako všem poskytovatelům internetu dávat informace o tom, kde se zrovna pohybují a co dělají na internetu. To je to, co mě na tom baví, co je důležité a proč je to jedna z nejlepších firm z hlediska hodnocení, když si NordVPN vygooglujte, tak je to o tom, že jednak umožňují hodně zařízení, mají velmi rychlé připojení, používají takový protokol, který se jmenuje NordLink, který umožňuje jako rychleji se připojit, nebo ta VPNka tolik nespomaluje připojení, což standardně šifrování dělá. Zároveň jsou mimo evropskou americkou jurisdikci, což jim umožňuje nelogovat to, co vy děláte. Zase mě to přijde důležitý. Plus řada lidí používá samozřejmě NordVPN, když cestuje, jsou na cestách, chtějí se připojit zpátky domů, podívat se třeba na českou televizi, nebo i vysílání, v podstatě se do té země můžete připojit, nebo se chcete podívat na obsah, který je specificky v nějakých zemích, tak se tam prostě musíte přes tu VPNku dostat. Jinak to neuděláte, protože ten internet vás samozřejmě jako lokalizuje. Tak to je pár způsobů použití, ale asi ten nejdůležitější je prostě bezpečnost. A pro mě třeba získat krypta a Web 3.0 je to jedna z věcí, kterou prostě používám úplně jako automaticky, protože mě prostě chrání. Takže ještě jednou díky NordVPN za podporu a zpátky do videa. O Peak Design jsem mluvil, tak jenom rychlosti zmíním ty hlavní benefity, jsou dva. Jednak je to ten rámeček keramický, to znamená, máte tam třeba držáky na motorku, které jsou udělané tak, aby vám jako nevytřískali tu kameru. A jsou jako mechanický, pevný, takže když chcete ten iPhone sunat, tak musíte opravdu jako stisknout tlačítko. A zároveň mají silný magnety, respektive oni mají ten kruhový magnet a k tomu další 4 magnety po stranách, takže to je jako opravdu jako bytelný, jo? Že to není jenom ten kroužek a těch magnetů je tam vlastně nejvíc z toho všeho, co jsem kdy testoval. Jo? Takže za mě to jako ta nejbytelnější varianta, pokud se bavíme čistě o magnetech. Mě asi nejvíc, jeden z těch doplňků, ale asi ten, co používám nejvíc, je tady ta nabíječka, kterou já mám prostě na stole, když mám počítač, tak ten iPhone neleží na stole, ale dám ho v podstatě tahle do té nabíječky, takže na něj vidíte. Když mám telefon, tak vlastně používám, hodně mluvím nahlas, takže si jenom zapnu ten iPhone a když někam cestujete, tak to prostě tahle sklopíte, sem když dáte USB-Cčko, nabíjte. Jako velmi jednoduchý, moc chytrý produkt a jako velmi, velmi, velmi bytelný díky materiálu. Apple se ještě vrátím a to je jejich kožená walletka nebo peněženka. Ta první generace funguje prostě jenom jako magnet, nic víc. Když vám upadne, tak o tom nevíte. Pokud si koupíte druhou generaci, což vám doporučuji, tak ta je trošku vytuněná, ta podporuje funkcionalitu Find My. To znamená, vy si spárujete se svým iPhonem a pokud tu walletku někde ztratíte, tak on vám sice jako neřekne, kde přesně se nachází, to neumí, ale je schopen vám říct, kde se odpojila od toho iPhoneu. Jo? To znamená, není to stejná funkcionalita jako AirTag, který prostě je schopen se napojit na tu Apple síť dalších iPhoneů přes Bluetooth a fungovat. Tohle to neumí, ale umí aspoň vědět, kde jste naposledy jako tu walletku měli připnutou. Což mě přijde chytrý. Já jsem tady zmiňoval ještě tu Peak Design, ta její výhoda je, že je prostě silnější, vejde se tam víc karet a má silnější ty magnety. Tady ta není tak pevná, takže se někomu může stát, že dává do kapsy, že mu spadne, tak na to je potřeba dávat bacha, ale zároveň je prostě na 3 karty v podstatě. Jo? A nevyndávají se z toho úplně dobře, tak je to spíš jako karty, které potřebujete jednou za čas jako vyndat. Apple Pay spíš použijete na placení a máte v tom možná občanku řidičák a nějaký průkaz pojišťovny, takže věci, které vytahujete jednou za měsíc. A nevadí vám to, že s tím je trošičku víc práce, ale na druhou jako naštěstí tady odvody to jako vytlačit a když je používáte nějakou dobu, tak se trochu ochodí, takže to bude určitě jednodušší. No a poslední věc, taky jsem tady testoval v samozřejmě videu, kde jsem testoval Audi e-tron, tak velký nabíječka do auta, já jsem tady zmiňoval Moment, její výhoda toho Momentu je, že je malá, nenápadná, tady to je naopak jako velká nabíječka, kterou zase můžete přenášet mezi více zařízeníma, více autama, má ten vodící magnet, takže pro mě to spíš jako přenosné řešení pro někoho. Pro někoho zároveň jako může být trošku výzva ta velikost, ona je dobrá, že se dá jako různě naklápět. Řada těch malých držáků do auta jsou statický, že už jako nevyhnete, jo, což je logický, protože to prostě malinký. Tady máte ten jako pomocný kloup a pokud se to video vidí, tak víte, že se mi to nepodařilo jako utrhnout z toho ten iPhone, takže ten magnet tam stačí na to, aby když s tím autem budete dělat nesmysly, tak prostě aby ten iPhone vám jako nevyletěl někam a nepraštěl někoho do hlavy. Takže to jsou moje nejoblíbenější MagSafe doplňky. Zajímá mě, jestli vy, když máte nějaký jiný, který jsem tady nezmínil, jako chytrej,
unikátní, klidně jako, jestli máte nějaký jako třeba battery pack, který jsem tady zmiňoval, jeho konkurenční, ne ten iPhone, ale jiný, tak to ještě tak napište dolů pod video, ať lidi se můžou podívat, co kdo doporučuje a co komu dává smysl. Díky za váš čas, díky NordVPN a mějte se fajn. Ahoj.